Napijte se. A váš přítel taky. Díky. Odkud vůbec jsi? A kam jdeš? Díky za podívanou. No, prosím. To bylo, chlapče, něco. Na to nezapomenu, i kdybych žil 100 let. Henry, dostavník už jede. Dobrá. To bude něco pro mou ženu. Nebude tomu jistě věřit. Henry, dostavník, pojď už. Tohle je vaše. Dělej, nebo nám ujedou. Jeď. Míří někam na jih. Ty? Vůbec nikam. Je tu práce? Ohromná. Naproti v jedný hospodě dělat poskoka. Aha. Jo. No. Já jdu. Hej! Jak ti říkají? Já jsem Vin. A ty? Chris. Dál.